Ahoj, já jsem Verča. Já jsem Michal. A tohle je náš první vlogísek. Z naší dílny. V této sérii bychom se chtěli trošku představit a ukázat vám i co tu máme za pěkné hračky. Ano. Dneska ukážeme co? Průšu a náš nový MMU3. MMU3 je vlastně možnost tisku v barvě. A to až 5 barvama. Krásná práce. Jdeme se na to podívat. Teď zkoušíme tisknout dráčky a budou hotový asi až v 8 hodin večer. S 3D tiskem jako takovým by ten dráček s jednou barvou netrval dlouho, ale s tím, že je to v barvě, on musí měnit i barvu, musí se vždycky začistit, tak je to delší než při normálním tisku. Nicméně bavíme se tady na těch 4 kusech asi o nějakých 20 hodinách. Říkám, je to teď test, zkoušíme to, hrajeme si, uvidíme s tím nastavením, jak to bude snášet tato tiskárna. Nicméně měli jsme už jednu chybku, ale vlastně průša to má docela hezky zařízený, že to pozastaví, počká, až uděláte ty dotyční úkony a pustíte to a on vlastně krásně pokračuje v tom tisku, že se nepozná, že se cokoliv stalo. Takže velký palec nahoru, to se průšovi povedlo. Co uvidíme příště? V dalším vlogísku vám představíme tuhle novou hračku, kterou máme pár týdnů. A jenom pro představu, co to je? DTF tiskárna? OK. Necháme je teda napnutý. OK, tohle byl první vlogísek, takový mini vlogísek o naší technologii, kterou tu máme. Další budou následovat. Budou krátký, ale zase budou pravidelný. Tak já vás úplně neunaví. Tak, a jestli to dobře dopadne, tak už bez keců a uvidíte teďko finální výrobek tady z barevného průši. A pokud to nevyšlo, tak tu máme další keci, proč to nevyšlo. Čus! Tak je máme. Kluky jedny. Už jsou tu. A jsou boží. Jdem se na ně podívat. Borce máme vytištěný. Jsou teda fakt jako pěkný. Nějaký chybky tam já vidím, ale jsou bomba. Takže pro každýho z našich svišťů máme 3. Máme pro ně hračku, ale jeden nám tady je navíc. Co s ním uděláme, mámo? Abych řekla, že bychom mohli udělat nějakou soutěž. Soutěž, anebo věnujeme, to ještě uvidíme. Takže jednoho z těch borců pošleme do světa. Tak to je dneska všechno. Čau.